Ahojte lidičky, já jsem Matěj a dneska budeme otvírat, nic nebudeme otvírat a to je jedno. Dneska jsme chtěli udělat parkour. Ne, tady máte třeba. Díky. Tak takže já, že? Máme... Počkej, tady Scarlet on Violet, Palda Evolve. Ne, to není Palda Obsidian Flames. Obsidian Flames, vidíte? Měli jsme si vybrat... Není to fake, ale není to fake. Jdeme otvírat. Je to fake. Nevíc. Kam já se bojím. Já se taky Jaký bojím. kartrik? Jedna. Jedna. Jestli vím Scarlet a Violet je to správně. jedna. Koukni se, jestli... Yes. Ne, musíš to ukazovat. Musíš to ukazovat. A musíš to postupně na... Kámo. Byla tam nějaká dobrá karta? Já jsem něco viděl. Bylo to tam? Jo. Doufám. Ano, Jako sorry Damian, ale držíš to trochu. nevadí, jedno. to už je jedno. To už je jedno, hlavně kamo. To už je reverse holo? Ne, tohle. Wow, tady něco bude. A teď. Wow! Normální Gyarados X! Kamo! Tak to je pěkně hezká, koukejte na to. Yes! Ukážeme si stav? Gyarados EX! To vypadá na... Ne. Otoč to. Kamo, Schválně stav. neškrabací. O jo. A jo. Kamo, Neškrabej to. Kámo, to je v P za 10. A jo, kamo! Ne, tady trošku. Tak Tak to je P za 9. Ale to je jedno. Teďka Mateo. Tak, prosím pozor. Banger mi padl. Banger. Ne, je to ne. Takže otvíráme. Doufám, že to nezničím. Tož je velká šance. Je to. Jo, otevři to. Nemůžu otvírat balíčky, pravda. Můžu to otevřít? Ne. Jo, díky. Takže, Tam něco padlo, ale ukazujte na kameru. Takže máme tady kodisko. Klidně si ho můžete vzít. No, jakože, ale můžu si ho vzít. Co tam máme? No tak už to tak udělej, jako. Ty vole. Jako. Blbý. Tak. Ne, nech to tak prostě. Oni to i ty youtubeři, tak Charmander. Tady Máme bude, tam Charmandera. tady bude vole Charizard. Kam, kdyby tady byl prostě ten Charizard. A ještě ten Charmeleon. To už je... Charmeleon. Jaký Charmeleon, ježišmarja. Charmeleon. Já to teď neumím říct. Taky ne. To je reverse holo, kluci, vole. A holky. Proč to držíš A babu chlapi. Ty to držíš víc debilně než já. Ne. Ty jsi to totiž na... Já jsem tam nedal kartrik. No lidi, nevadí, jako jediná dobrá karta byl tento Gyarados. I zase jako v minulém dílu, jako v prvním videu, nám padla EX karta. Jako prostě jediná. A teďka zase, jako jediná. Zase si rozkříříš bez Čau. zvuku. Čau. Tak si vej. Čau.